Dneska jenom asi rychlé srovnání olejových filtrů, protože jsem tady nazbíral 3 různé typy, různé cenovky a zajímalo mě, jaký je mezi něma rozdíl. Takže tipněte si, který je který. Jeden je AliExpress, jeden je Prox a jeden je Proworks z 24MX. Jo, u tady toho jednoho, já potom na konci řeknu, který je který, je vidět, že má gumové to dno, ty dva jsou jakoby plechové. Tady ty lepidla, tady jde vidět, jak je to, že v tom je taky trošičku rozdíl v tom zpracování. Jde vidět i, že v těch papírech je trošičku rozdíl. Tady ten má nejmenší hustotu, to jde vidět. Tady ten asi hned po něm, tady ten má největší hustotu a je to i takový trošičku jiný papír. Na výšku jsou taky trošku stejné, tady jde vidět jo, to lepidlo. Tady v tom jde vidět lepidlo i tady v tomhle. Tady ten je naprosto čistý, má i číslo, takže možná někteří už tušíte, který z nich je který. A tady tenhle a tady tenhle má ten vnitřní plech s těma dírkama o stejném průměru. A tady ten má ty dírky, já nevím, jestli to na tom videu jde vidět, ale určitě má nejmenší ty dírky, jo. Takže jako za mě možná jich je víc, otázka je, jako jestli to má stejný průtok oleje jako ty větší dírky. OK, myslím si, že k tomu víc už nemám. Tenhle ten je AliExpress, podívám se, kolik stojí, dodám potom do popisku, ale možná vyšel něco mezi 30–50 korunama. Tady tenhle ten je Proworks, stojí 63 korun a teď je tam snad, myslím, nějaká akce 20% dolů. A tady tenhle ten je nejdražší, to je Prox. Jo. Za mě jako nejlepší kvalita je na tom Proxu. Ale tady ty dva bych se asi nebál použít a tady tenhle ten je za mě s otazníkem. Možná jakoby na nějaké starší motorce bych se toho nebál, ten filtr asi jako bude fungovat. To lepidlo prostě jde vidět jak tady, tak i na tom Proworks. Tady na to lepidlo jde vidět, ale prostě jako je to podle mě jako v lepší kvalitě, není překypnuté, jo, nikde. Takže já se schválně ještě podívám, já tu mám ještě jeden ten Proworks jiný a ještě jeden ten Prox, jestli to je stejné.